Ah, konečně jsem tu dorazil. Tady je prej království té princezny, co tu bylo. Ale mám plný masku, kdyby mě nepoznala. Takže jdu za ní. Jdu za tou princeznou. Jdu za tou princeznou. Takže... Kdo jste? Princezna se mě napadá, jako princezna tady není. Princezna šla do kouzelné krajiny. Co? Tak to je od něho daleko. Jo, šli do města. Jo, Finsko. A pak šla do Brazílie. Dobře, můžu si něco vyzkoušet na vás? No co? Že byste se tak dohodli na něčem, že no. Vy hezky oprásknete. Proč? Protože až mi ukážete tu masku svoji, tak teprve uvidíme, jestli jste ta princezna. Pojďte sem. Hm? A víte, co v tom má? No. Tak pojďte za mnou, vám to ukážu. Uspolačí. Lehnu ty. Ne, vlastně. Ještě budu. Já nejsem princezna, víte o tom. To nefunguje, asi jsem ti střelil do masky. Já nejsem, to nemám masku. Máš? Nemám. Tu masku mám, protože jsem dohromady princezna. Sakra, vy jste princezna. Lehni. Lehni ty, princezno. A proč bych se měla? Já totiž jsem jim kouzel, jsem kouzelná princezna. Mám jednu sestru Milanu. Tak teď ti střelím do té slabiny, kde vím, kde máš tu slabinu. Na noze. Já totiž nemám žádný život. Ty fakt nemáš život? Ne, ale... Bože, už si vzpomínám. Tak tohle tě uspí. Ha. Jdeme odnést. Kamera přepnutá. Já jsem dělala jako, že jsem. Vyměníme si masky a pak ti se beru. Dobrá. Čau. Tak pojď. Ty si fakt nedáš. Umírám! Ty mám na to tady jediný, co umírat si.
To bylo uspavačka? To ano. Bylo... Ještě, že to nebylo zabíjecí motorová pila. Byla to zabíjecí. Nebyla, ale byla jen u spávačí. Kde to jsem při... Dojste. Budu vám sloužit. Jo, tak. Budu vám sloužit. Zase si to. Zase uspavač. Dívejte se, jak on hluje.